Anonymat, anonymat. Je. Hey, ty tam! Kam jdeš? Ota. Kde se flákáš, člověče? Vem to do truhlárny, už na to čekají. Do truhlárny. No jo. Abychom si udělali dvě řady, děvčata, počkat, takhle. Na první pojďme sem a uděláme dvě řady, jo? Diagonálku, pojďte se rozdělit, takhle. Asi, fajn. A také by to bylo jsme všichni. Prosím tě, kde se souráš? Tady je místo. Tady potřebuju. Tak, a začneme. A začneme pohybem, kde je první tří doby úklona, ano. A začneme tím podupem a bude to dobrý. Tak, a stůj tadyhle, tak. Můžeme, jsme připraveni? Kamarád. Jete. Osob. Úklona, poklona, a hop. Sobě. A hop, hop. Bravo, bravo. Zášli, zášli. Pro. A. První, dva, tři, čtyři, pět, šest, Moment. Mechte, mechte. Identite. Jo. Pane, jo, to je dobrý. Jak jste to udělal? A to je moje věc, jak jsem to udělal. Já se tě taky neptám, na kterém koštěti jsi přiletěla. Dlouhý, široký, bystrozraký. Nevíš, kde to je? Nevím. Druhý patro na konci chodby. Děkuju. Ty nejsi ježibaba. Ty jsi baba.